Právě tento dům chráněného bydlení pro seniory na Vsetínské ohradě bude mít nového majitele. Tím bude po Zlínském kraji město Vsetín. Zastupitelstvo města Vsetín rozhodlo o tom, že od 1. ledna příštího roku toto zařízení včetně budovy převezme a bude jej provozovat dál ne jako sociální službu, ale bude to bydlení pro seniory. Všichni seniori, kteří v domě bydlí, budou mít s městem nájemní smlouvu. O služby zde bude postaráno také. Seniori se nemusí obávat toho, že by nebyly zajištěny jejich potřeby, jejich možnosti pomoci, ať už v domácnosti nebo jejich osobě samotné. Tuto službu jim bude zajišťovat poskytovatel pečovatelské služby. Proto, aby se dům dal užívat v novém režimu, bude ale ještě třeba několika technických úprav. Kraj ještě nainstaluje elektroměry, které jsou nezbytné pro samostatný odečet spotřeby elektrické energie. Musíme provést pasportizaci bytu a také nainstalovat měřáky na spotřebu tepla, tak aby každý obyvatel vlastně v tomto domě platil pouze tolik nákladů na energie, které spotřebuje. Město tak od ledna bude celkově disponovat přibližně 250 byty pro seniory. Rada města bude ještě muset rozhodnout o stanovení výše nájemného, které by mělo být obvyklé jako v ostatních domech s pečovatelskou službou ve Vsetíně.